Těšíme se na IPO a jsme zvědaví, jak dopadla oprava motoru. To jsme moc zvědaví. A našli jsme, co jsme hledali, krásnou pláž, kde jsme úplně sami. Kdybychom si přáli společnost, tak můžeme popojet kousek dál. Jdeme se vykoupat na plážičku malou, je to takovej průzkum. No, broušení, leštění a šlechtění našeho hypa jsme připraveni k tomu, abychom šli na moře. Je 27. května, už se moc těšíme. Samozřejmě po týdnu bez větří dneska začalo foukat. Tohle se nám stalo poprvé, že nám personál maríny sám natře fleky. Tak a zase se operace opakuje, půjdeme z vody, teče nám ucpávka, tak jí chlapi ještě vyměněj. Asi hodinu diskutovali ve čtyřech, co s vibracema motoru. Nakonec je to trochu lepší, ale jenom trochu. Uvidíme, jak se to bude projevovat při plavbě. Po zdlouhavém vyjednávání jsem dojednal, že nás vytáhnou a nebudeme nic platit. Doufejme, že to tak bude. Tak nahoru a zase dolů. Takže po třech hodinách, kdy jsme stáli na podvozku před recepcí, konečně vyjíždíme a snad už budeme plout normálně. Přeplouváme z Lerosu na Amorgos. Kotvíme, vidíme malý stěžně. Kotvíme na ostrůvečku Levitia. Není tu ani signál. A tadyhle to, co vidíme, je jediný stavení na ostrově. A vevnitř je i hospoda. Jdeme se na to. Takhle to tu vypadá. Evi. Cestou k lodi se nás pokoušejí sežrat malý kozičky.
takhle vidíme zátoku z naší lodí. A uprostřed ostrovu je i, vypadá to, že úrodný pole. V zátoce vidíme hypo, dopluli jsme na Amorgos do vesničky Aigaus. A oddáváme se i hned zasloužené odměně. Na Neptuna. Na Poseidona. Pod večer jsme si udělali malou procházku ke kostelíku na kopci, odkud máme krásný výhled i na naše hypo. Ale... Vracíme se z výletu od kapličky a nedá se odolat, protože ta voda je prostě kouzelná. Proti nám je ostrov Amorgos. Mi nevěřil, ale tady je opravdu ještě jedna restaurace a je otevřená, ale my půjdeme dole u moře. Ruch z dálky mi prozradil, že je tady bohoslužba, ale než jsem došla, už je po všem. A všichni tu sedí, všichni sousedí, mají nedělní siestu. Malované chodníky jsou tady zřejmě místní kolorit. Malá vesnička, jedna z mnoha malých kaváren a terasa s nejkrásnějším výhledem. Každý ostrov má na svém vršku choru
A to je hlavní třída chory. Tady to máme. Takže vlastně jenom je problém trošku ho přizemnit, protože on je vše nad zemí a už jako moc nechce, když se to pod ním hejbe, ale jinak jako dobrý. A nemá ty vyhýbací čidla, takže já ho navedu mezi ty dráty. No to je určitě lepší. No. A nebo do ruky, já zase na to nemám koule. Ahoj Forštovi! Šťastnou plavbu! Jak se tady? Naše první vylodění na Mykonosu, zátoka Platís Gaios. No, Evičko. Vlastáme. Si klub Škorpion, kam nás ani nechtěli pustit, jenom se podívat. Tady si můžeme koupit rovnou něco na sebe, aby jsme nevypadali jak šupáci. Možná, že největší slovo tady prodávají asi vycpanou kočku. Dorazili jsme do roztomilé vesnice Volax. Všade jsou takovýhle z mramoru vysekaný informační tabule, nevíme co, ale nám říkají. Tady je další, řekl bych, že je tu napsáno muzeum. A typický holubník pro Tinos. Uprostřed Tinosu je jako zázrak úplně zelená pralesní nížina. Thank you.
Kamarádkama despoty, jo. A vydali jsme se každý svým dopravním prostředkem na průzkum pobřeží. Mušličky Saganaky. Snažíme se dostat k támhle tomu pozůstatku hradu Paleokástro na špici. Zatím jsme trošku zabloudili, ale to nevadí, protože máme odsud nádherný výhled na městečko, kde jsme ubytovaný s naším hypem. Tamhle dole v přístavu Castros. Cestujeme na nádherný stylový motorce. Tak se nám podařilo k hradu dojet, ale zbývá nám závěrečná steč pěší. Jedeme cestou, ne cestou. Eboja Karistos. Výborná silnice. Tady ten pohled na hrad je nádherný. Aha, na ten hřeben. To jsou dračí zuby. Vypadá obranná věž.